Deník Moje noviny. Prosím tě, podej mi tu botu. Pones, tady, nahoru, děkuju, druhou. Podej mi, nahoru, pojď sem. Paničce. Tady. Paničce. Podej mi. Tak, pomalu, tak a podej. Děkuju. Hodnej, Koušek, hodnej. Jo, mám? Nahoru. Pust. Výborně, hodnej. Paničce zanes. Dones mě peněže. Vyku, počkej. Podej mi. Deník Moje noviny.